Oddíl 3. Řízení o určení a popření rodičovství. Pododdíl 1. Určení otcovství souhlasným prohlášením rodičů. Paragraf 415. Určení otcovství k dítěti neprovdané matky. 1. Narodí-li se dítě, u něhož otcovství není určeno zákonnou domněnkou svědčící manželu matky, ani souhlasným prohlášením rodičů před matričním úřadem, vyslechne soud toho, koho matka označuje za otce, zda uznává, že je otcem. Příslušným je soud podle paragraf 417. 2. Dojde-li k souhlasnému prohlášení rodičů o otcovství, uvede se to v protokolu a oznámí matričnímu úřadu, který vede knihu narození, v níž je dítě zapsáno. 3. Jestliže takto k určení otcovství nedojde a matka v přiměřené době nepodá návrh na určení otcovství, může soud jmenovat dítěti opatrovníka k podání takového návrhu a k tomu, aby dítě v řízení zastupoval. Paragraf 416. Určení otcovství souhlasným prohlášením matky, manžela a domnělého otce. 1. Byl-li podán návrh na určení otcovství souhlasným prohlášením, vyslechne soud matku, manžela i toho, kdo prohlašuje, že je otcem dítěte. Příslušným je soud podle paragraf 417. 2. Dojde-li k souhlasnému prohlášení účastníků o tom, kdo je otcem dítěte, uvede to soud do protokolu a oznámí matričnímu úřadu, který vede knihu narození, v níž je dítě zapsáno. Pododdíl 2. Řízení o určení a popření otcovství. Paragraf 417. Místní příslušnost. 1. Pro řízení je místně příslušný obecný soud dítěte. 2. Není-li možné určit příslušnost podle odstavce 1, je pro řízení příslušný obecný soud matky. Paragraf 418. Zahájení řízení. 1. Řízení lze zahájit jen na návrh. 2. Bylo-li pravomocně určeno, že manželství zde není, zahájí soud řízení o určení otcovství ke společnému dítěti i bez návrhu. Paragraf 419. Popření otcovství bez návrhu. Bylo-li otcovství určeno souhlasným prohlášením rodičů, lze řízení o popření takto určeného otcovství zahájit i bez návrhu, vyžaduje-li to zřejmý zájem dítěte a mají-li být naplněna ustanovení zaručující základní lidská práva. Paragraf 420. Účastníci. 1. Účastníky jsou žena, která dítě porodila, dítě a muž, který o sobě tvrdí nebo o němž je tvrzeno, že je otcem dítěte, domnělý otec, nebo jehož otcovství má být popřeno. 2. Byl-li podán návrh proti opatrovníku, který byl jmenován domnělému zemřelému otci, je účastníkem tento opatrovník. Paragraf 421. Ztráta způsobilosti být účastníkem. 1. Zemřeli po zahájení řízení navrhovatel, a další k návrhu oprávněná osoba ve lhůtě k tomu soudem stanovené nevyjádří zájem na pokračování v řízení, soud řízení zastaví. 2. Zemřeli v průběhu řízení zahájeného na návrh jiné k tomu oprávněné osoby domnělý otec, pokračuje soud v řízení s opatrovníkem, kterého zemřelému jmenuje. 3. Zemřeli po zahájení řízení domnělý otec, který byl navrhovatelem, vyzve soud matku a dítě, zda mají zájem v řízení pokračovat a stanoví jim lhůtu pro toto vyjádření. Pokud se ve lhůtě k tomu stanovené nevyjádří nebo se oba vyjádří tak, že s pokračováním řízení nesouhlasí, soud řízení zastaví. Jinak platí ustanovení odstavce 2 obdobně. Paragraf 422. Spojení řízení. S řízením o určení otcovství je spojeno řízení o péči o nezletilé dítě a o výživ nezletilého dítěte. To neplatí, jde-li o řízení podle paragraf 415 a 416. Paragraf 423. Rozhodnutí. Ve věci samé rozhoduje soud rozsudkem. Paragraf 424. Zastavení řízení. Bylo-li otcovství k dítěti určeno v řízení podle paragraf 415 nebo 416, soud řízení o určení otcovství zastaví. Paragraf 425. Prominutí zmeškání lhůty. 1. Byl-li návrh na popření otcovství podán po uplynutí popěrné lhůty, soud může do 4 měsíců od podání návrhu zmeškání lhůty prominout, vyžaduje-li to zájem dítěte a veřejný pořádek. K rozhodnutí nařídí soud jednání, je-li to třeba. 2. Po právní moci rozhodnutí o návrhu na prominutí zmeškání lhůty nařídí soud jednání. Rozhoduje-li o zamítnutí návrhu z důvodu podání po uplynutí popěrné lhůty, není třeba jednání nařizovat. Paragraf 425 ARU. Obnova řízení. 1. Žalobu na obnovu řízení o určení nebo popření otcovství lze podat i po 3 letech od právní moci napadeného rozhodnutí, jestliže a.
Otcovství bylo určeno soudem přede dnem 31. prosince 1995 a b. Jsou tu nové důkazy, které souvisí s novými vědeckými metodami, které v původním řízení nebylo možné použít. 2. Rozhodnutím o určení nebo popření otcovství není dotčena platnost právních jednání učiněných v souvislosti s výkonem práv a povinností rodiče před nabytím právní moci rozhodnutí. Pododíl 3. Řízení o určení a popření mateřství. Paragraf 426. Pro řízení o určení a popření mateřství se použijí ustanovení o řízení o určení a popření otcovství přiměřeně.